Dobrý den, dneska se podíváme na 12 předložek v angličtině. Jsem zvědavá, jestli budete umět, udělejte si malý test. A jdeme rovno na to. Já jsem Markéta, jste na kanálu Chinglish, kde najdete spoustu věcí k angličtině. Tak se přihlaste k odběru, dejte like videu a učte se se mnou anglicky. Takže budeme se učit 10 předložek, pardon, budeme se učit 12 předložek a uděláme si takový malý testík, jak jste na tom s předložkami, napište mi do komentáře, dělejte si už během toho poznámky, jak vám to jde. Pokud něco neumíte, nevadí, naučíte se to tentokrát správně. Takže, číslo 1. Jak řeknete ve Španělsku? Ve Španělsku. Určitě jednoduché a určitě jste všichni řekli in Spain. In Spain. Pokud mluvíte o nějaké zemi nebo městě, o nějakém velkém geografickém místě, tak říkáte in. In the Czech Republic, v České republice, in Germany, v Německu, in Prague a podobně. Číslo 2. Doma. Jsem doma. Doma se řekne at home. At home. Neříkáte home, protože home znamená domů, takže tam je vlastně nějaký pohyb, že jdete domů nebo jedete domů. To je home, ale když už doma jste, tak říkáte at home. At home. Tak, ještě bych chtěla přidat k tomuto testíku, že tady se objeví pouze předložky in, on anebo at. Takové ty nejčastější a některé jsou jako v češtině, některé nejsou. Další otázka. V televizi. V angličtině oni to chápou jako, že ta obrazovka té televize, takže je to on TV. On TV v televizi. Vždycky, když jsem učila děti, nebo když učím děti, tak je to vždycky zmátné a říkají, co to je za blbost. Možná nám to zní jako hloupost, možná nám to přijde zvláštní a je dobré si to zapamatovat. On TV. Číslo 4. Na obloze. Obloze je spoustu letadel. Na obloze jsou krásné mraky. Na obloze je in the sky. In the sky. A pozor na to, že sky se píše takhle, takhle, takhle. A je tam y, čte se sky a neple se slovíčkem lyžovat, ski. A tam je měkké i, tam je i. To je jenom tak na okraj, taková drobnostka. Odlopočili jsme od předložek. Číslo 5. Anglicky. Třeba jak se to řekne anglicky? A vlastně v angličtině byste měli také říct nějakou přeložku. In English. Jo? Třeba jak se to řekne anglicky? How do you say it in English? How do you say it in English? Šestka u mého kamaráda. U mého kamaráda. Oni říkají jak v domě mého kamaráda. No, to vlastně v tom místě, kde on žije, takže anglicky u mého kamaráda se řekne at my friend's house. At my friend's house. Jo, vždycky jste u někoho, tak je to at. Třeba at my parents, u rodičů. Nebo at my grandmother's, babičky. Jo, není to by, to nám tam trošku zavádí, že bychom měli říct by, ale když jste u někoho, jako u něj doma, třeba na návštěvě, tak říkáte at. Číslo 7. Je tam stejná předložka na fotce anebo na obrázku. Poradím vám tady, že je to jiné než v češtině. Ale byste určitě řekli in the photo anebo in the picture. Takže v tom obrázku a v té fotce zase v angličtině se vžívají, že jsou uprostřed toho děje, že jsou v tom obráze. Takže in the picture, in the photo. Osmička. U lékaře. Je to vlastně podobné jako u toho mého. Pokud říkáte at the doctors, tak je to super a máte to správně. Devítka bude pravděpodobně jednoduchá, je logická, v autě. V autě. Je to in the car. Nebyl tam žádný chyták. V autě je in the car. Jak se řekne 10. věta na světě? Je to to nejlepší auto na světě. Určitě se už učíte nějakou dobu a určitě už víte, že na světě je, slyším správně,
in the world, in the world. Tak už se blížíme 11. Na internetu. Na internetu. Tak to je to super, je to jako v češtině. On the internet. A dá se říkat i on the net. On the internet. A poslední na zahradě, tady vám řeknu, že se to liší, ale zase má to větší logiku v angličtině, takže na zahradě. Na zahradě je in the garden. Tak, jak jste dopadli, napište do komentářů, jsem zvědavá dozvědět se, jak vám to šlo. Ještě vám to jen velice rychle zopáknu. Ve Španělsku, in Spain, doma, at home, v televizi, on TV, na obloze, in the sky, anglicky nebo v angličtině, in English, u kamaráda, at my friend's house, na obrázku nebo na fotce, in the picture, in the photo, u lékaře, at the doctor's, devítka v autě, in a car, na světě, in the world, na internetu, on the internet, a na zahradě, in the garden. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte palec nahoru, jakože se vám líbilo, dejte komentář, jak jste dopadli. Přihlaste se k odběru a pokud byste se chtěli více ještě procvičovat v angličtině, takže můžete zaregistrovat do takového programu zdarma na stránce www.chinglish.cz/výuka/zdarma a dvakrát za týden vám přijde 5 takových krátkých větiček, ve kterých si budete takhle různé věci procvičovat, ale také spoustu dalších. Takže já, Markéta, se s vámi loučím a přeju hodně úspěchů při studiu angličtiny. Bye bye!